Čeští vojáci, kteří slouží v Afghánistánu, dostali nevšední dárek. Přímo do válečné zóny jim přáli děti z jedné pražské základní školy a televize Nova byla u toho. Předpověď meteorologů se vyplňuje. Do naší republiky pomalu přichází teplá fronta a sníh na mnoha místech začal rychle tát. Kvůli tomu už bylo vydáno varování před vzestupem hladin některých toků. Na třech místech byl vyhlášen první stupeň povodňové aktivity. Noční hlídka televize Nova byla u policejní honičky, která skončila třemi havarovanými auty a pěti zraněnými lidmi na rychlostní silnici mezi Chebem a Karlovými Vary. Policisté tam pronásledovali 19-letého cizince, který v Německu ukradl dodávku a ujížděl do Čech. U Sokolova vjel do protisměru, ve kterém naboural do manželské dvojice v osobním autě. Nakonec havarovali i policisté. Kvůli pár tisícovkám zabil svou vlastní babičku mladý muž z Novojičínska. Pak se snažil zahladit stopy tak, aby to vypadalo, že byl v babičině domě zloděj. Pod tíhou důkazů se ale nakonec k hrůznému činu policistům přiznal. Stovky Britů budou muset strávit vánoční svátky mimo domov. Vyhnala je povodeň. V mnoha městech stoupla voda nejvýše za posledních 50 let. Stále prší a déšť má vydržet i v příštích dnech. Princ Harry prý zabil jednoho z velitelů Talibanu. Zprávu přinesl britský bulvární deník The Sun.